Praktické zadní spojené sedadlo lze složit a rozdělit na dvě části tak, aby vyhovovalo vašim požadavkům na převoz. Nejprve se ujistěte, zda jsou přední sedadla dostatečně posunuta dopředu, hlavové opěrky jsou zcela spuštěny dolů a bezpečnostní pásy jsou správně umístěny. Chcete-li toto sedadlo složit, zatáhněte ovládání tímto způsobem a sklopte opěrák sedadla. Upozorňujeme, že v této konfiguraci není přístupný střední bezpečnostní pás a proto je se sklopeným opěradlem zakázáno používat toto sedadlo. Stejný postup proveďte pro druhou část zadního spojeného sedadla. Uvedení opěradel do původní polohy jednoduše zvedněte opěradla tak, aby zacvaklo.